Takže nazdar lidi, já vás vítám u třetího dílu toho, čeho točím, neboli Minecraftu. A dneska si postavíme portál do Netheru. Jinak, kde to máme, jo, 5. Updateil jsem si Minecraft na 1.5, tady to můžete vidět, Minecraft 1.5, to je ono. A my právě, že tady si postavíme ten portál a získáme tak tu rudu, co je vlastně v Netheru. Tak. Portál bych chtěl postavit někde tady. Tak nám to tu moc neučí. Či já to nemám rád. Tak postavím to třeba tady. Dva. No. Dva. Já to tady zvenku zamaskuju. Jak to taky trochu nějak vypadá. No. Tak. Jinak bolí mě trochu v krku, takže se omlouvám, když si případně odkašlu. Tak, třeba tamhle. No a teď teda ještě najít štěrk. Když to kopete štěrk, krumpáčem, který má vidíte? Já jsem velmi rychle. Když kopete krumpáčem, který má štěstí 3, nebo štěstí 2, nebo štěstí 1, tak... Tak... No, ještě jednou... Tak. Když kopete krumpáčem, který má štěstí 3, tak vám z toho automaticky vypadne křemen. Jako hned, mám to vyzkoušený, zkoušel jsem to na svém světě a fungovalo. Takže kdyby někdo vlastně potřeboval hodně toho, hodně křemenů, tak už ví jak. No, já bych si měl vzít vlastně ještě stav tyhle, kdyby si to nechám, to nebude nic, toho si vemu, který mám zbývá, no ještě, mám zbývat, no. Fajn, udělám to správně nebo neudělám to, takhle, jo, třeba. Ještě to narazíme na tu pevnost, co je... Ne, obsidianci brát nebudu. Nechci ho nejít, tohle mě nic. Maria. No, to nebudu úplně. Asi nebudu se obrat diamantový krumpáč. Tak. Zavřu. A jdeme teda zapálit náš portál. Budeme teda doufat, že se vygenerujeme někde u té pevnosti. Nebo u té nedoplatné. Já si bloky se teleportují.
Omlouvám se za lagy, které jsem si jistý, že tam budou. Protože přeci je to první generace toho. Já teda chvilinku počkám. A jo, tamhle už vidím první dvě ložiska toho křemene. Jmenuje se teda křemen. Nevím proč. Vážně za ty lagy se omlouvám. Opravdu jsou to nečekané lagy. Aha, tamhle se dostal. Jo, tak to je dobrý. Ještě jo, tadyhle jsem viděl. Tady člověk měl diamantový krumkáč. Ne, víc vypadá. To je, já vypadá jenom jeden. To je dobrý. To vypadá jenom jeden. Tenhle je další. Jo, to je. No, nebudeme mít nouzit, což je paráda. A když slyším gasta, to není dobré znamení. Já věděl, proč si budou nabrat ten diamantový krumkáč. Já radši jdu pryč. Tak. Získali jsme, co jsme. Tak, tu máme 21. Blok křemene. Které je na to? No. Pěkné. Super. Toho křemene teda jako si chci postavit domek. Jo, to se hodí. Já si teda ještě dělám dvojitou bednu. Protože už v té jedné přestávám mít místo. A to je lepší. Co jsem to chtěl? Jo. Tak já si teda vyspím. A zase si neměřím čas. No, to nevadí. Jo. Jo, takhle si dělá node block, ale já chci
ruditovou čistku. Kdyby někdo věděl, jak se dělá, já fakt nevím. Takhle. Nebo jak stojím tady. Tady dřevo. No. No, nevím, je to jedno. Tak ještě chci zjistit, jak se platí. Takový ten trichtýř. Ne, takhle ne. Jo. Ne, to jsem nechtěl. Tak je vyželeza. Teď držím kolečko. A takhle projíždím tímhle, tak mi to vlastně aj dvakrát vyžila sušit a dvakrát. No. No nevím, je to jedno. Tady mám ještě to železo. Já ho teda hodím do truhlí, to. Tak. A jako dnešní úkol si budem muset najít aspoň 3 sugarcany. Já vím, já jsem si tady pocházel, že tady by někde měl být, tady. Musel jsem lávu. Protože chci si udělat enchantovací stolíček. Tady ještě potřebuji. Tamhle jsou dveře. Tamhle jsou dveře. Kamarádi mi radili, dívali se na ten můj... To super bažině. Dívali se na ten můj let's play a prý bych si měl jakby snížit jak daleko dohlédnu. Udělal jsem to, snížil jsem si to a že se mě to hlavuje míň. No, tak já teda jsem si ten čas neměřil, ale tak odhadem to ta hodinka může být. Nevím, nejsem si fakt jistý. Nevím, jestli si to vlastně nevadí, já to teda pro dnešek bych to asi ukončil, nechci to dělat nějak moc dlouhý a pro dnešek se mějte a mějte se fanfárově. Ahoj!